Já začnu v tomhle fóru úplně, bych řekl, legendárním dotazem. Máte server, mohla by ho vidět. Proč? Já se většinou věnuju psaní nějakých client-server řešení. Ukážu příspěvek do včerejší diskuze o přepisování Kotlinu do Javy. Já většinou teda přepisuju Swift do Swiftu. Tohle je implementace té části toho klienta ve Swiftu. Prostě mám nějaký HTTP request, očekám, že dostanu něco, co pak zpracuju. Takže tohle je pro mě jako triviální, ta klientská část. A teďka potřebuju nějakou technologii, na který mi poběží ten server, a protože mě teda jako víc baví ta první půlka, tak tu serverovou část si představuji, se o to budu muset co možná nejméně starat. Takže mě zaujal takový ten buzzword serverless, a to by mohlo být dobrý. A při hledání jsem našel takhle tu úžasný quote, ten jsem si říkal, že ho tam přidám. A jako první asi věc, tak to zkusíme s nějakýma takovýma těma tradičníma dodavatelama, že jo. Je jich spousta, co dělají ty úžasné řešení, já nevím, AWS, Lambda, že jo, úplně klasika, nebo Google dělá to samý, a Azure dokonce to je v Evropské unii, což je výhoda, taky to samý. Já s tím mám problém, s těma všema řešeníma, protože to vlastně nevyhovuje těm nárokům, který já na to mám. Vysvětlím v názvu té přednášky o slovo distributed, takže já si začnu u toho, vysvětlím, co tím vlastně myslím, co je zatím distributed pro mě důležitý. První věc samozřejmě škálovatelnost. Potřebuju, aby, když to bude mít hodně uživatelů, tak aby se to dalo rozprostřít na víc nějakých nodů, aby to prostě fungovalo dobře, aby si to bylo schopný nějak předávat data, to je to asi celkem jasný. To by všechny ty řešení předtím splňovaly dobře. Pak přijdem k druhému bodu, potřebuji, aby to bylo nějak odolný, a to je asi otázka, řeknu, tak jako Google, ty to mají určitě udělaný dobře, ale je otázka, co si pod tou odolností kdo představuje. Já bych třeba byl rád, aby to bylo odolný proti tomu, když se rozhodnou, že se jim ta aplikace nelíbí a smažou ji, tak aby to nešlo. A to ani jeden z těch řešení třeba například tohle neumí. Další bod, který je pro mě důležitý, že u té distribuce si představuji, že mi to pomůže nějak udržet náklady na provoz toho serveru v rozumných mezích. Jak jsem pochopil, bude o tom ještě přednáška na podobný téma později, já se tomu nebudu úplně moc věnovat, protože na to nemáme čas, ale co já si pod tím představuji, je to, že mi to umožní tu aplikaci provozovat, pokud bude bohulibá, tím, že využiju třeba služeb někoho, kdo mi poskytne nějaký bandwidth a rozprostřu to na nějaký lidi, kteří to pro mě budou ochotně dělat, a dostanu se tím na náklady nula, nebo najdu nějaký jiný způsoby toho, jak řešit ty náklady. Bohužel na to asi nemáme čas, to byla samostatnou přednášku. A poslední věc, která mě přijde taky zajímavá, jsem tady už několikrát mluvil o nějakých řešeních, které vyžadují serverovou část, a já bych hrozně rád měl server, který jde nějak jako ověřit, že dělá to, co dělá, takže asi ideálně bych si představoval, že tam dám nějaký podepsaný balíček, ke kterému bude existovat zdrojový kód, a vy si budete u toho serveru moc ověřit, že opravdu tam neběží žádná prasárna, ale běží tam to, co tvrdím, že tam běží. A to zase někdo z těch předchozích dodavatelů nenabízí. Takže jsem hledal další krok, logicky hledat nějaký open source řešení. Našel jsem tohle třeba od Apache nebo nějakou další implementaci. Většinou je to postavené na Kubernetes a vlastně si vytvoříte nějakou svoji vlastní farmu, na kterou si pak můžete dát cokoliv. To by mohlo fungovat, kdyby vám to provozoval ještě někdo někde mimo, asi by to mohlo fungovat, mi to přijde hrozně pracný. Takže do toho jsem se taky nepouštěl, přemýšlel jsem nad nějakým vlastně jako směrem, kde
jak bych si to představoval. A vzpomněl jsem si na věc, o které se tady už taky mluvilo někdy, loni nebo kdy. A tato technologie mně přijde přesně to samé, co bych si představoval pro ten server, akorát, že to jenom ukládá soubory. Takže tohle je asi definice. Já hledám nějaký server, který by uměl to samé, jenomže místo toho, že tam jsou uložené soubory, tak by mi to poskytoval nějaký výpočetní výkon. A pak jsem si vzpomněl, že jsem vlastně už tady před pár lety mluvil na úplně podobný téma. Tehdy jsem byl nadšený z toho, že vlastně existuje takovýhle řešení postavené nějakým blockchainu, Ethereum. Ukazoval jsem, jak se s tím dá programovat. Akorát jsem si po nějaké době uvědomil, že ty smart kontrakty jsou relativně dost omezený a i ta komunikace přes to, abych tam byl schopný poslat ty HTTP dotazy, není asi úplně ideální, tak jak bych si to představoval. Je to zajímavý nápad, jde s tím dělat určitě spousta věcí, existuje na tím spousta nástaveb, ale není to pravý. Pak jsem našel takovou odbočku, to taky není věc, která je vlastně server, nevím, jestli to někdo z vás zná, tenhle nástroj. Je to teď dost nový, je to vlastně distribuovaný Git server a taky tam nejde nic spustit, ale můžete si vlastně jako podepsat nějaký svoje balíčky, dostanete nějaký lokátor, pomocí kterého vás najdou a dostanete podpis, který si může kdokoliv ověřit, že to právě jako sedí a potom pomocí nějakého protokolu, který je hodně podobný asi tomu, jak funguje torrent, protože torrent asi spousta lidí zná, tak pokud běží dostatečné množství nějakých serverů, tak ten váš Git je dostupný a zase nejste závislí na tom, že když se váš projekt nebude GitHubu líbit, tak vám ho smažou. Jo, takže mně to přijde jako úžasná technologie. Hledal jsem dál, našel jsem ještě jednu zajímavou technologii, to se jmenuje Akash. To už je server, je to taky nějaká farma, běží to na blockchainu a existuje tam nějaká platební jako cryptocurrency, takže můžete manažovat zase sadu nějakých serverů. Oni k tomu píšou tohleto, že je to vlastně jako Airbnb pro servery a dá se na tom spustit zase cokoliv Kubernetes. A asi to může být dobrý řešení pro někoho a mně přijde to, že se na tom jde vlastně spustit cokoliv, že je zbytečně, že bych chtěl něco, co má líp definovaný nějaký jako rozhraní. A našel jsem další řešení, které se zatím líbí nejvíc. Dělá to nějaká švýcarská firma, je to podobná věc, zase běží to na nějakém blockchainu, spousta instancí kdekoliv. Je to vlastně věc, do které deploynete, říkají tomu kanistry, píše se to jako v WebAssembly, cokoliv, co vám vyprodukuje WebAssembly, takže všechny jazyky v podstatě. A existuje k tomu dobře definovaný právě ten bridge. Oni dokonce mají nějakou vlastní jazyk, ještě jsem to zatím úplně nepochopil do detailů, kdy nadefinujete, jak se ten komponent má chovat a rozprostře se to a pak vám ten HTTP dotaz dorazí do nějaký ty konkrétní instance a na rozdíl třeba od toho Ethereum defaultně to umí zvládnout 2 MB a teďka nově je tam implementovaný i streaming, takže jako s tím se dá dělat spousta věcí. Přijde mi to hrozně zajímavá technologie. Měl jsem tady připravený demo, a protože už máme dost málo času, tak to asi přeskočím, je to prostě normální chat, tak si to otevřete, je to zajímavý, takový jako mix Slacku a Discordu bych řekl možná. A ten zbývající čas využiju k otázkám a to bych řekl, že asi jako nejdůležitější můj příspěvek do letošní konference. On to teda dělá LetsGro, ale já jsem bych řekl, že jsem vynaleznul jméno. Místo QA, to bude reverse QA, kdy já se budu ptát vás a vy mi budete odpovídat.